Velký svůdce. Nevím o tom. Ale víte. A co je tohle? Vypad mi zub. Měl jsem v něm pilulku s prudkým jedem, ale přilíbání mi ještě nikdy nevypad. To je záhada. Kde je? To nevím, nemám tušení. Rozhodně musím okamžitě najít. Počkejte, snad jsem ho vyplivla do bazénu. Thank you.